Krásný den. Do dnešního vysílání beru dotaz, který se týká párů, co zažívá určité odcizení. A přestože je takový osobní a ten, kdo se táže, spíš žádá o moji radu osobní, co udělat jako krok, tak já jsem se rozhodla tu otázku v kostce shrnout a udělat vysílání i sem, protože je to dotaz, který v mnoha různých variantách dostávám poměrně často a může tak pomoct i dalším lidem. Dobrý den, Deniso. S mou partnerkou jsme se dostali po téměř 5 letech vztahu do situace, kdy sice víme, že se máme strašně moc rádi, ale přesto si nejsme schopni porozumět a vznikla mezi námi jakási bariéra nebo propast, kterou se nám nedaří odstranit. Zatímco já jsem přesvědčený, že je to celé spíš problém naší nekomunikace, tak partnerka si myslí, že to není jen to, ale že jsme vzájemně nekompatibilní. Což nevím, jestli je věc, se kterou se dá něco vůbec dělat, pokud to tak opravdu je. Celá situace vyústila do bodu, že jsme si dali už pár měsíců vztahovou pauzu, ale nadále jsme v kontaktu a vídáme se kvůli dětem. Partnerka mě před několika dny mile překvapila, když přišla s nápadem, že bychom mohli zkusit nějakou vztahovou poradnu, terapii, konzultaci, a tak jsem hledal a narazil na vás. Jste nám oběma sympatická, koukali jsme i na váš rozhovor v DVTV a věříme, že byste nám v tomto uměla pomoci. No a ten dotaz je, jak tedy postupovat dál. Máme za vámi přijít na osobní konzultaci, máme jet rovnou na kurz. A jak už jsem říkala, já jsem tuhle otázku vybrala, protože ona odráží situaci velmi mnoha partnerství. A pokud mě sledujete tady na Facebooku nebo na YouTube častěji, tak už jste možná zaslechli, že jsem v posledních měsících několikrát mluvila o tom, že vnímám, že jako společnost a vztahy procházíme opravdu velmi náročné období. A to znamená, že se to odráží právě i ve vztazích, když třeba máme nějaké špatné pocity, máme pocit, že partner se nechová dost hezky k nám, nebo že se moc často hádáme. Tak můj pohled na to je, že částečně je to záležitost toho konkrétního páru, ale z velké části je to i odraz určitého napětí, které je v naší společnosti, to, že se nějakým způsobem láme společenský děj, to, že za sebou máme několik covidových let, to, že přichází umělá inteligence, která možná bude měnit to, jakým způsobem fungujeme, tak jako před lety přišla průmyslová revoluce, tak teďka může přijít nějaká další podobná revoluce. A tohle všechno, i když třeba nejsme nějak aktivně zapojení do toho společenského dění a nesledujeme to aktivně, tak jsme ale součástí toho společenského celku, kde se objevují nejistoty, stresy, nějaké nové neznámo, strachy. A my jsme vlastně v síti nás všech lidí a ono se nás to dotýká. Jo? Je to, zkrátka vemte si, že jdete na party a na té party je spousta skvěle naladěných lidí a všichni se dobře baví a tancují. A pravděpodobně i vám za chvíli začne být hezky, lehko. A i pokud jste třeba přišli za smušení, tak se necháváte strhnout do toho víru, té radosti, uvolnění. Někdo se na vás hezky usměje a vy najednou máte pocit, že je hezky na tom světě. No vemte si, že je podobná situace, jdete na party a tam je skupina lidí a každý si na něco stěžuje, jsou v napětí, vlastně mezi sebou nějak moc nekomunikují nebo jenom tak zaspušile sedí, mají založené ruce, nikdo se nikomu nekouká do očí. A vy se po chvíli taky začnete cítit nesvý. Možná několikrát zkusíte navázat kontakt a rozproudit řeč, ale oni se na vás třeba nějak nevraživě podívají nebo nereagují. A možná i vy za chvíli se budete cítit tak nějak zvláštně, v napětí, v izolaci. Co tím chci říct? Že reagujeme na pole, ve kterém se nacházíme. A to společenské pole aktuálně v tom celku, i když můžete mít svoji fajn sociální bublinu, tak to společenské pole úplně v pohodě není. A když se do toho nazbírají i nějaké osobní stresy, tak je jasné, že se to odráží jak v osobních životech, tak ve vztazích.
A tím chci říct, že částečně to, co zažíváme ve vztahu, nemá se vztahem nic moc společného, ale je to odraz nějakého většího společenského dění. A pak je tam ta část, která se týká vztahu, respektive týká se našeho osobního nastavení a to, jak na výzvy a stresy reagujeme. A tam vždycky máme tu svoji osobní volbu a tam máme svobodu. Tak to jsem chtěla říct předem, protože já už 20 let provázím lidi v oblasti vztahu a osobního rozvoje. Mými semináři prošly desítky tisíc lidí a musím říct, že ty poslední roky jsou intenzivnější, jsou dramatičtější, jsou vztahově dramatičtější a složitější. A tak jenom chci, abyste věděli, v jakém rámci se vlastně všichni pohybujeme a že to, co individuálně prožíváme, nemusí souviset jenom s tím, kdo jsme my, respektive kdo jsme my jako vztah, ale že to je i odraz něčeho většího. A tím vás chci inspirovat k takovému určitému nadhledu a soucítění se sebou i s partnerem v těch vztazích. No a pak tady máme téma, kdy muž píše, odcizili jsme se, je mezi námi jakási bariéra nebo propast, kterou se nám nedaří odstranit. Tohle je příčina rozchodu většiny vztahů. Odcizili jsme se, je mezi námi bariéra, je mezi námi propast. Jo? A vy vlastně v tomhle odcizení máte pocit, že už vás nic moc nepojí dohromady, že už spolu nezažíváte moc hezkých věcí. Ta bariéra, ta propast vzniká zpravidla z toho, kdy dlouho něco nekomunikujeme, i tak, jak píše muž v dotazu, že on má sám pocit, že to je třeba projev nějaké dlouhodobé nekomunikace. A ta nekomunikace, to neznamená, že byste spolu nemluvili, že si neřeknete ahoj, že prostě se normálně můžete bavit, ale určité věci neříkáte. Určité pocity nevyjadřujete v tom vztahu. Někdy i z ohledu na toho druhého, třeba jste ve stresu, ale radši si to necháváte pro sebe, jste smutní, ale nechcete tím někoho zatěžovat. Ovšem i tahle dobře míněná strategie ve výsledku vede k tomu, že si s partnerem budete víc a víc vzdálení, protože to podstatné, co se pro vás děje, zůstává tak nějak stranou. A vy, když si to podstatné necháváte pro sebe, tak se logicky dříve nebo později v tom vztahu budete cítit sami. Budete cítit, že nejste spolu. A když se navíc ta témata určité frustrace, smutku týkají přímo toho vztahu, kdy vás třeba mrzí, že partner něco neudělal, nebo naopak udělal něco, co vám vadí, a vy se to snažíte nějak přejít, snažíte se to zvládnout a vlastně jakoby přecházíte tu určitou bolest nebo stres, kterou v sobě cítíte, tak i to vede k odcizení. A vy pak máte pocit, už si nemáme co říct. Jo? Tohle je určitý klam, určitá iluze, protože když si dáte tu práci, abyste se znovu přiblížili jeden druhému, tak většinou můžete být překvapení, kolik je tam citu, kolik je tam lásky i kolik je tam vášně. Ale to všechno je takové pod pokličkou toho určitého uzavření se, kdy nekomunikujeme, nevyjadřujeme to podstatné, co se v nás odehrává. Vlastně je to téma určité upřímnosti a to neznamená, že byste záměrně něco partnerovi zatajovali, ale je to, jak jsem říkala, ta neupřímnost třeba i z určitého soucitu nebo z ohledu na toho druhého a i když je to dobře míněno, tak to ale nemusí mít vůbec dobré důsledky, protože vy sami najednou začnete mít pocit, že ten vztah tam už není. A on tam není, pokud to podstatné naše vnitřní dění si necháváme uzavřené v sobě. Tak se vyprázdní láska mezi námi a vychladí se sexualita na bod mrazu, protože tam najednou neteče energie. No a teď, jak z toho ven? Protože já velmi často potkávám páry přesně v téhle situaci, kdy je tam větší nebo menší odcizení, větší nebo menší nelad, ať už je to nějaké jemnější drhnutí, anebo naprosto zásadní rozchodové, rozvodové drhnutí. Tak to je většinou projev té dynamiky, o které právě teď mluvím. No a jaký je ten postup, který já párům v podobné situaci navrhuju?
V podstatě se mnou ani vůbec nemusíte objednávat na konzultaci, tak jako se mě ptal muž v dotazu, jestli potřebuji nějak lépe rozumět té vztahové dynamice, nějak to probrat do hloubky. Já, když jsem s lidmi na konzultaci, tak rámcově zjišťuji, co a jak, abych chytila tu dynamiku toho vztahu. Ale můžu vám říct, že v drtivé většině případů potom to uzdravování a prohlubování vztahu má jeden a ten samý scénář. A tenhle scénář je perfektně ukotvený v našich kurzech pro páry. Ať už jsou ve formě živého setkání, kdy za mnou a za mým kolegou Richardem, takže nás tam máte jako ženu a muže, ženskou i mužskou perspektivu, ženské i mužské podání těch témat a muži si často pochvalují, že tomu tak jako dobře rozumí od toho Richarda, díky tomu vy máte živý prožitek a většinou můžete do těch věcí jít hodně naplno a během tak krátké doby, jako je víkend, můžete zažít s partnerem či s partnerkou opravdu velké zblížení, takovou, někdy vyloženě by se to dalo popsat jako takové znovu zrození toho vztahu. A mnohokrát jsem slyšela dvojice, které říkaly, to jsme ani nedokázali si vůbec představit, že si můžeme být takhle blízko za pouhé 2 dny, jsme si teďka ještě blíž, než vůbec jsme byli na začátku našeho vztahu. Takže i tyhle zázraky jsou možné, i tyhle zázraky se dějí a věřte mi, že za posledních 20 let těmi kurzy pro páry prošly tisíce lidí takhle naživo a často jsou to úplně nádherné příběhy pro někoho nečekané zvraty a je to něco, co opravdu můžete zažít i vy. Ale jaký je ten postup v tom kurzu pro páry? Vy zažíváte věci, dostáváte informace, dostáváte nový úhled pohledu často a dostáváte praktická zadání, prožitková cvičení, nebo jak to nazvat, cvičení není asi úplně to správné slovo, ale jsou to takové inspirace k prožitku, kdy vy nejenom, že věci najednou můžete slyšet a chápat, ale najednou i v sobě něco nově prožíváte. A všechno je to stavěné tak, abyste si sobě byli blíž. Abyste si byli blíž jeden druhému. A my k tomu nepotřebujeme studovat, co všechno hrozného se mezi váma stalo, co vám partner nebo partnerka provedli, že vám byli nevěrný, že s vámi nemluví, že já nevím co. My nepotřebujeme vůbec znát tu historii vztahu a nešťouráme se v tom. Já vím, že tohle spousta lidí rádo slyší, protože se jim nechce někde rozebírat natož veřejně to, co ve vztahu prožívají. Takže to vůbec není součástí a není to potřeba k tomu, abyste zblížení zažili. S tím, že ten kurz není vždycky procházka jako v růžové zahradě, protože spolu s tím, jak se zbližujete dotekově, emocionálně, na úrovni porozumění, tak se současně i vyvařují a čistí mezi váma ty věci, které způsobovaly odcizení. Takže si to můžete představit i jako takový úklid nebo detox. Někdo si jenom tak jako jemně poklidí nějaká smítka a v zásadě pohoda a někdo opravdu uklízí, je tam toho fakt hodně. Jo? Takže to je otázka, to je prostě škála jemného nepořádku a jemného oprášení něčeho, anebo opravdu vyklízíte půdu, jo? A každopádně ten postup je stejný v obou těch případech a vy díky tomu zažíváte zblížení. Zase ta výhoda toho, kdy vyklízíte stodolu, je, že můžete být zaskočení, jak až moc razantní obrovská změna vás může čekat díky tomu, že ten pomyslný nepořádek najednou odstraníte a vyčistíte, tak můžete zažít opravdu jako obrovský příliv lásky i vášně, že se to projevuje na té srdeční i tělesné úrovni. A to je, co bych doporučila naprosto všem. Ať už jste v jakékoliv vztahové situaci, ať už máte pocit, že byste potřebovali jenom tak jako jemně poklidit nebo přeskládat nábytek, nebo udělat hlubinný úklid ve vašem vztahu, tak ten kurz, o kterém mluvím, je něco, co vám k tomu opravdu zásadním způsobem může pomoct. Nejenom tím, že věci pochopíte, ale tím, že je rovnou prožijete. A jak už jsem říkala, těch způsobů, jak kurz pro páry navštívit, je několik. Můžete přijet naživo, a můžete se zúčastnit, těch příležitostí je méně, ale párkrát do roka i vysíláme ten retreat pro páry. Probíhá to tak, že
Já a Richard jsme natáčení na kameru, kterou potom zoomujeme ten záznam těm účastníkům, kteří jsou doma, což většinou využívají dvojice, které buď to opravdu si nedokážou najít způsob, jak přijet, mají spoustu dětí, které nemůžou nějak udat mezi babičky a hlídačky, nebo žijí hodně daleko a cesta by pro ně byla složitá. A nebo se jim prostě nechce cestovat, nebo jednomu z nich se nechce cestovat, ale řekne si, tak jo, doma se podívám, OK. Takže to je i takzvaný virtuální nebo online retreat pro páry, který vysledujete z domova. Máte k němu navíc na 6 týdnů záznam, což je zejména pro ty rodiče, kteří třeba mají doma děti a ten víkend není úplně jako klidný nebo bývá přerušovaný i tím, že se potřebují postarat například o ty děti. Tady k tomu bych ještě řekla, vy, kdo jste na kurzu naživo v tom případě toho vysílání, tak se vůbec nemusíte bát, vy nejste absolutně nikde vidět. Na vás žádná kamera nemíří, to se týká jenom mě a Richarda, jenom já a Richard jsme vidět pro ty účastníky, kteří jsou doma. A pak je ještě jedna varianta, a to je kurz online s okamžitým přístupem, jmenuje se Tajemství šťastného vztahu, který jsem před lety natočila. A jak už jsem říkala, máte k němu okamžitý přístup k mnoha lekcím, které se týkají každodenního života ve vztahu i intimity. Je tam velmi obsáhlá část, která se týká intimity a doteků. A to vám umožňuje studovat si ten kurz ve svém vlastním tempu. A často i absolventi retreatu pro páry pak sáhnou tady po tom kurzu, aby měli i doma nějaké ukotvení a prohloubení toho, co se na retreatu dozvěděli a prožili. Tak to je můj tip číslo 1 pro 99,9% různých vztahových krizí. A ať už ta krize má jakýkoliv původ, tak jak už jsem říkala, ten lék je začít se zbližovat. A spolu s tím, jak se zbližujeme dotekově, komunikačně, emocionálně, tak se čistí to, co to oddálení způsobilo. A skrze to vyčištění si pak zase jste blíž. No a ten další krok je potom to udržovat, zakotvit to ve svém životě a pečovat o to a nastavit si trošku jinou dynamiku ve vztahu i do budoucna, protože, jak se říká, když něco stále děláme stejným způsobem, tak máme stále stejné výsledky. Takže pokud nejste úplně spokojení s tím, jak to vypadá u vás ve vztahu, tak je důležité vědět, že budete potřebovat aspoň nějakou věc. To může být jedna věc, to může být drobnost, která ale ve výsledku má zásadní vliv, ale potřebujete něco poupravit potom i v tom každodenním životě, tak abyste se cítili jinak než předtím v tom vztahu. Tak to jsou moje tipy. Já doufám, že tahle odpověď pomohla muži, který se ptal, ale i mnoha dalším, kterým se mohly podobné myšlenky honit hlavou. Tohle video určitě můžete sdílet. Pokud si myslíte, že by se mělo dostat mezi další lidi, tak neváhejte a sdílejte. Těším se i na vaše komentáře anebo doplňující otázky. A ať už se díváte na Facebooku anebo později na YouTube, protože já tahle videa pak převádím na YouTube, tam můžete najít obrovskou spoustu inspirace, můžete se přihlásit k odběru mých videí na YouTube a můžete také využít zdarma zdroj, který mám na svém webu denisapalečková.cz, tři klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál, který si zdarma můžete stáhnout. Tak ať vám vše slouží a přeju vám krásný den, přeju vám krásný vztah a ať jste šťastní. Mějte se, těším se zase na viděnou.